Dobrý den, milé děti, rodičové, prarodičové. Vítáme vás na letošním čtvrtém Štěpánovském čtení. Na dnešní odpoledne jsme si připravili příběh, který se prý skutečně před mnoha lety stal. Vše se událo na nedalekém hradu. Víte na kterém? Na Bernstein. Správně, na hradu Bernstein. A my vám nejprve celý příběh zaspíváme a pak ho ještě přečteme, abyste si všechno lépe zapamatovali. Když budete pozorně poslouchat, snadno odpovíte na několik otázek, které jsme pro vás připravili. Muzikál Marnivá komorná právě začíná. Přebývají jen duchové neklidní. V každém správném hradě straší, také na Perštejně. Že by to byl strašák polní, vůbec nečekejme. Chodbami tam poletuje mladá dívka krásná, v ruce drží hřeben vzácný, zlaté vlasy česá. Jak se ve zdech objevila, tiše poslouchejte. Zaspíváme příběh dávný, příklad z něj vemte. A laskavá, paní si ji
řádně přijde. Poslechněte ta její slova. Děkuji.
Dnes se však zázrak neodehrál. Kdo v dobro doufal, ten je zklamán. Eliška zlehla, přizmeškala. Víckrát nepřišla, všem jenom hlava. Všechno se stalo, jak praví pán. Jak příběh skončil, poslechni dál. Eliško, nic z toho, co jsi slíbila, se nestalo. Na vše a ke zpovědi nechodíš, své paní nesloužíš, jen se fintíš a nakrucuješ před zrcadlem. Varoval jsem tě. Dej mi pokoj, Michu, leď si kaple a toho svého boha. Já sama nejlíp vím, co mám dělat. Buď prokletá, bezbožná hříšnice. Každý správný hrad má svoje strašidlo. Tak je tomu i u nás, na Berštejně. Její mladá, krásná dívka s dlouhými rozedlátými vlasy, která už od 16. století bloudí chodbami s hřebenem v ruce. Jmenuje se Eliška a prokleta byla, protože zapomínala na povinnosti ke své paní i na povinnost k Bohu. A poněvadž i my všichni nějaké ty povinnosti máme a měli bychom je svědomitě plnit, buď pro nás příběh marnivé Elišky výstrahou a po naučení. Jak se vše vlastně seběhlo? Ve středověku bylo zvykem, že na každém větším hradě byla i hradní kaple a v ní kněz, který měl vysoké postavení a celý týden pečoval o své ovečky. Bojoval za spásu jejich duší a vzdělával je. Samozřejmostí byla i pravidelná účast všech obyvatel hradu na nedělních mších. Celý hrad tuto slavnost očekával a těšil se na setkání s ostatními. Jen komorná Eliška se na mše netěšívala a vždy jen přemýšlela nad tím, jak se jim vyhnout. Jak kněz na tu odpolední mši zase nechce. Stejně to bude stejné jako minulý, předminulý a ostatní týdny. Mnich už je starý, neustále opakuje to samé. Bůh, Bůh, Bůh. Nebo ty příběhy. Co pak se kdy mohly stát? Dnes nikam nepůjdu. Chybět stejně nikomu nebudu. Mě si toho nevšimne. Je rád, že zastane svoji práci. Eliško, to už je podruhé, co jsem tě neviděl na mši. Zanedbáváš své křesťanské povinnosti. Zle se ti povede, až to zjistí hraní paní. Neváží si svého postavení. Co by za to jiná mladá děvčata dala, kdyby byla na tvém místě? Sloužíš ďáblu. Dávej si pozor, aby se ti peklem neoplatil.
Lej si svých povinností a zapomeň na rozmary. Nezlob se na mě, jsem už druhý týden nemocná. Ráda bych na mši, ale není mě příliš dobře. Ale další neděli vše napravím a přijdu. Eliška však nepřišla na mši ani další týden. Ani se knězi neomluvila. To jej velice rozlobilo. Jsem už star. Moji bližní mě už neberou vážně. Odejdu ze své domoviny a usadím se na třích studních, v lesích, u svého kamaráda, poustevníka Jakuba. Jinak za sebe najdu správného nástupce. A tak kněz hledal a hledal, až našel svého nástupce. Byl jim mladý kněz Bedřich. Starému plebánovi to ale stejně nedalo a Elišku před odchodem naposled navštívil. Eliško, vůbec nedbáš mých slov. Vždyť už to vypadá, že jsi cestu do naší hraní kaple zapomněla. Na mši jsi nebyla tak dlouho. Pamatuj na má slova, dobře s tebou zamýšlím. Ještě dnes do hraní kaple nastoupí můj nástupce, mnich Bedřich, který je přísný a snad s tebou spraví víc než já, aby ti Bůh vše zlé odpustil. A tak se starý, zkušený kněží odebral z hradu do okolních lesů, kde přemýšlel o lidských skutcích a duších a modlil se za všechny, které znal. Mezitím na hrad přijel mladý mnich, kterého dvorní dáma s úctou srdečně přivítala. Dobrý den, vítám vás u nás na hradě. Dobrý den, moje paní. Hned vás zavedu do hradní kaple. Zítra vás čeká první mše. Mnich si prohlédl hrad, seznámil se se všemi jeho obyvateli a šel se připravit na zítřejší den. Druhý den na mši postrádal dívku, která mu den předtím nejvíce utkvěla v paměti. Byla na celém hradě tou nejkrásnější a jmenovala se Eliška. Od svého předchůdce se lecos dozvěděl. Věděl tudíž, že Eliška své povinnosti zanedbává. Zarazil se a přemýšlel, co zatím vězí. Po mši však nečekal ani chvíli a hned byl onu krásnou dívku navštívit. Zarazil se však ještě více. Eliško, přišel jsem ti po dobrém domluvit. Dnes to bylo naposled, co jsi zmeškala pro své rozmary mši. Nepolepšíš-li se, Bůh tě potrestá. Nehněvej se, mnichu, polepším se. Nikdy více už vše nezmeškám. Jenomže rozmar Eliščin zvítězil nad povinností i další týden. A to už kněze velice rozhněvalo. Od oltáře se rozběhl rovnou do Eliščiny komnaty a prudce otevřel dveře. Eliško, neplníš své povinnosti? Nám vše a ke zpovědi nechodíš. Zanedbáváš službu u dvora a stále se jen fintíš a nakrucuješ před zrcadlem. Takhle se pokorný křesťan nechová. Hleď si kaple a toho svého boha mnichu a mě dej konečně pokoj. Já sama nejlépe vím, co mám dělat. Buď propleta, bezbožná hříšnice. Podlaha se zavřela a od té doby Elišku už nikdy nikdo více živou nespatřil. Často se však zjevuje v chodbách hradu. Stále stejně krásná, s hřebenem v ruce, kterým pročesává své nádherné vlasy. Pro výstrahu všem ostatním, které by chtěly být marnivé, nechala hradní paní namalovat obraz, jenž stále zdobí stěny Eliščiny komnaty. Je na něm vyobrazena Eliška ve chvíli, kdy jim nich proklíná. Ještě jedna věc připomíná Elišku. Její zrcadlo, o kterém se říká, že je kouzelné. Podívá-li se do něj nějaká dívka nebo žena, do roka ztratí svou krásu. Nemusí se ale bát, protože se vše dá napravit. Na nedalekém zámku v Boskovicích totiž mají zrcadlo, které působí opačně. Při pohledu do něj se dívky a ženy stávají krásnými. Takhle nešťastný dětí skončil příběh o komorné Elišce. A my teď vyzkoušíme, jak dobře se poslouchali. První otázka. Kde se příběh odehrál? Ve třině. Správně. Tak další otázka. Jaké postavy v příběhu vystupovaly? Matěj. Takže Eliška, mnich, dvorní dámy, kejklíři, kaška a a královna. Správně. A jaká podle vás byla Eliška? Zlá. Zlá? Je to jenom celou dobu? No.
Ohnivá byla taky. Ohnivá? Proč kněz Elišku proklel? No a ještě něco? Že ani s nikým moc nemluvila. No. A co se stane, když si na hradě Bernštejně podíváme do zrcadla Elišky? A za který zámek je, aby se kletba zrušila? Na Voskovice. Chválíme vás, odpovídali jste správně. Příběh skončil sice nešťastně, ale je pro nás ponaučení. Jak bychom se měli správně chovat? Dnešní čtení končí. A vy děti, ještě než se rozejdete ke svým domovům, přijďte se za námi pro malou sladkou odměnu. Naschledanou. Pojďte za mnou sem, čmůkačci, jo? Pojďte za mnou sem. Já bych chtěla moc za přípravu a vlastně všem, kteří se podíleli na realizaci tady tohoto příběhu o marnivé komorné a hlavně paní učitelce Červičkové, která to všechno připravila a s dětmi se cvičila, moc poděkovat a předat jí tady aspoň takovou malou pozornost. Mě se kouzí zaslouží i všichni členové sboru, takže děkujeme.